Ačko. Tak je rozdělo na další štafeta, vidím tam starší žáků z Pekona. Takže mu vypadá, že mu to jak nahoru, je to dobrý. Tak bo to na překonáno. Tak to dáme na štafetě. Uděláme to hraniště, starší žáci. Tak a požádám útorok, starší žáci, posled. Takže se nám to pomalu, krásný. Takže si upírají.